Skončila rekonstrukce věžáku A. V obchodní ulici hořel výtah. Cestovatel Luboš Novák se vrátil z Austrálie. Ve Štětí už můžeme natankovat i plyn. Přinášíme druhou část koncertu základní umělecké školy. Dobrý den, milí diváci. Zimní počasí bez sněhu neláká každého k procházce a to je jeden z důvodů zůstat v teple domova a zapnout si televizi. Právě otvíráme 8. týden událostí ze Štětska. Naše první reportáž by mohla zajímat členy společenství vlastníků bytových jednotek, kteří chtějí modernizovat své domy. Oprava velkých panelových domů je často provázena různými komplikacemi a dobrou radou lze často ušetřit nemalé finanční prostředky. Co se skrývá za jednou takovou rekonstrukcí, nám odhalili zástupci jejich vlastníků. Ve Stračenské ulici ve Štětí stojí 40 let věžové domy. Jejich pravidelná údržba sice zajišťovala trvalý chod, a dnes je situace jiná, je třeba provádět mnohem větší a rozsáhlejší rekonstrukce. No, začalo to vlastně už dlouho předtím, než se tato akce realizovala zhruba 3 roky. Jsme různě diskutovali, srovnávali jsme i zkušenosti z okolních domů a nakonec jsme dospěli vlastně v lednu loňského roku k nějakému závěru ohledně rozsahu prováděných prací. Jednalo se teda o zabezpečení spíš z hlediska zatékání do domu a odhlédli jsme, dá se říct, od estetického vzhledu nebo od nějakého estetického řešení. Šlo nám čistě jenom o technickou stránku, to znamená zabezpečit dům před zatékáním a před dalším poškozováním konstrukce. Takže jednalo se o velký bytový panelový dům, který ve Stračenské ulici 612, který vyžadoval nutnou opravu, zejména rekonstrukci balkonů, kterých je tam 96. Pak se jednalo o velkou opravu zateplení, ovšem od které se pak záhy ustoupilo, protože se zjistilo, že původní zateplovací systém je z materiálu, který by vyžadoval velký náklad při likvidaci. A proto se v rámci ty velké opravy udělala jenom výměna oken a k tomu ty balkony a ještě se opravovaly spodní části panelového domu, uzavíraly se loďie, které tam jsou jenom jako jednoduchým způsobem zakryté a řešený prosklením obyčejnými skly a tudíž tam je veliký únik tepla a jednalo se zkrátka o velkou nehospodárnost. Financování takovýchto akcí je velmi náročné. Společenství vlastníků si vzalo úvěr v rámci speciálního projektu, který je připraven některými bankami pro majitele domů. Je to jedna z výhodných možností. Ovšem existují i další, a to zejména s účastí státu. Například v rámci projektu Panel, na kterou přispívá dotací formou snížení úrokových sazeb z úvěru. A vy jste ale nevyužili tohle tu možnost. Proč? My jsme tuhle možnost nevyužili, protože tenhle ten věžák je vedený skupinou lidí, která to dělá dobrovolně samozřejmě a nemá příliš času na to, aby se zabývalo podobnou záležitostí, protože ta akce, která stojí obrovské prostředky a pokud by chtěli, aby na to stát přispěl, tak by na to musel věnovat nejenom vlastní prostředky, ale hodně času. A bohužel teda se museli obejít bez nich. Nabízí se tady otázka. Pracoval výbor společenství vlastníků na 100% nebo by bylo efektivnější najmout si specializovanou firmu na zprostředkování financí? Vlastně od loňského ledna jsme v podstatě dnes a denně řešili něco, co se týkalo tady té rekonstrukce. A všichni lidé chtěli přesně tyto opravy? No, předcházela tomu jako bohatá diskuze a nakonec teda v podstatě všichni souhlasili, všichni vlastníci souhlasili s tím, že je to nutné provést v tomhletom rozsahu. No.
No, v podstatě vzhledem k tomu, že bylo několik rozdílných názorů, tak jsme dospěli k tomu kompromisu, ke kterému jsme dospěli až po nějakých 3 měsících jednání. A v průběhu vlastně toho jednání došlo i k odstoupení výboru. Jednak z toho důvodu, že končil mandát, ale spousta lidí si uvědomila možná obtížnost té práce, která by byla před náma. Takže nakonec jsme pokračovali ve 4členném výboru. Jeden z členů výboru teda zemřel, takže vlastně jsme dokončovali vlastně tuhle akci ve 3. Být vlastníkem nadpoloviční většiny bytů v domě může být rozhodující pro hlasování a rozhodování o budoucnosti. Ovšem správná cesta je v rozumné diskuzi a shodě všech. Jaká je spolupráce s Terekem? No, vzhledem k tomu, že je to většinový vlastník na tomhle domě, tak vlastně každá větší akce musí být předem konzultována s ním, protože přece jenom mají právo veta, takže vždy musí dojít k nějakému kompromisu, který vyhovuje jim i který vyhovuje vlastně vlastníkům, kteří v těch bytech bydlí. A jsou taky členy výboru? Ne, Terek není členem výboru, ani jeden jeho zástupce. Právě při přípravě této akce došlo k tomu, že zástupce Tereku z výboru odstoupil. Je škoda, že v tak velkém domě nebydlí mnohem více dobrovolníků. Získat státní dotace není jednoduché. Takže se můžeme bavit o tom, že jsou tyto finance díky administrativě nedostupné. To se dá takhle říct, protože na jednu stranu tyhle ty prostředky státní se musí pohlídat tak, aby byly čerpány účelově, aby nebyly vyčerpány na věci, které s tím nesouvisí, a to se často právě děje, takže jsou tam kladeny jako požadavky, přes který takzvaně vlak nejede. Samozřejmě neměli jsme žádnou zkušenost, i když jakési zkušenosti předchozí jsme měli třeba ze svého zaměstnání, ale asi bychom dělali některé věci trošičku jinak a lépe, ale chystáme se vlastně dořešit to, co slibujeme už několik let, a odkládali jsme to právě kvůli té hlavní rekonstrukci, a to je vyřešení vlastně vstupu do domu a celého přízemí, které je vlastně společné pro všechny obyvatele domu. V sobotu 7. února v jednom z panelových domů u Bezručových sadů ve Štětí hořelo. Tato nebezpečná záležitost přinesla hmotné škody, nikdo však naštěstí nebyl zraněn. Podívejte se na fotografie z místa zásahu. Houkání policejních, hasičských i záchranných vozů není nikdy příjemnou záležitostí. 7. února se všechny policie, 2 auta hasičů, technici i servisní firma sešly před domem číslo 679 v obchodní ulici ve Štětí. Obyvatele domu probudil z večerní nostalgie kouř. Jednalo se o hořící výtah, který právě stál v 5. patře. Dle zástupce tiskového mluvčího hasičského záchranného sboru pana Milana Rudolfa, bezpečnostního referenta, byl požár uhašen pomocí hydrantu, který se nacházel v budově a byl plně funkční. Hlavní vyšetřovatel pan Balaštík podal informace, že důvodem zahoření byla závada na technickém zařízení výtahu. Jednalo se o osvětlení výtahové kabiny. Škoda se vyšplhá na 200 000 korun. Nikdo nebyl zraněn. Opravárenské práce probíhají a obyvatelé nebudou již dlouho chodit pěšky. Nejmenší kontinent o rozloze více než 7 milionů kilometrů čtverečních, většinu území tvoří pouště a polopouště, typický živočich je klokan, koala, ježura nebo ptakopisk. Všichni jste určitě poznali, že je řeč o Austrálii. Druhý lednový čtvrtek jsme si mohli poslechnout vyprávění někoho, kdo absolvoval dobrodružnou cestu napříč tímto kontinentem. V loňském roce proběhlo několik povídání o cestování po exotických zemích, které zorganizoval pan Jiří Novák. I na letošní rok se připravují další zajímavá setkání. Austrálie bylo první místo, kam přítomné posluchače zavedl cestovatel Luboš Novák. A návštěva té Austrálie, to byl tvůj sen? No, víceméně ne. Mně to přišlo jako nabídka v únoru a
vlastně můj kamarád scháněl někoho, kdo umí anglicky, kdo by s ním měl, protože on neumí. Takže jsem se pak rozhodnul, když jsem si dohodnul všechno v práci a doma, jestli můžu vůbec se s ním pustit, jestli mě nebudou postrádat tady, takže mi to dovolil, tak jsem pak řekl, že pojedu s ním. A kolik vás tady bylo? Byli jsme 4. Všechno to, co já jsem znal jenom jednoho toho kluka, sám těma dvěma jsem seděl poprvé někdy v březnu na schůzce, když jsme si domluvali, kam teda pojedeme, jakou trasu a tohleto. Původně nás tam mělo být 8, ale 2 to odřekli hned a 2 někdy v dubnu. Jo, a my jsme, letenky jsme měli zamluvený z února do Austrálie a kupovali, splatili jsme někdy v květnu, začátkem května. A určitě by všechny zajímala cena? No, cena byla úplně jednoduchý. V té době, když jsme to zamluvili, tak byla 41 tisíc, to byla ještě vlastně nafta nahoře. Teďka už se dá za 25 zpáteční sehnat úplně s přehledem. I když jste letěli letadlem, tak to trvalo teda hodně hodin. Je to jedna z nejdelších cest letadlem, co může být. Je to do Sydney přímo, je to zhruba nějakých 22 hodin letů. Když se to vezme pak i s mezipřistáním a s přesedáním, tak my jsme vlastně na zpáteční cestě jsme měli čistý letu 26 hodin, ale strávili jsme na letištích asi 48. Takže tam jste si půjčili auto a cestovali jste krz celou Austrálii, kolik kilometrů jste najeli? Najeli jsme za 23 dní 9800 kilometrů. A jak se cestuje v Austrálii? Cestuje se tam vlevo. Cestuje se tam dobře a člověk akorát musí hlídat stav nádrže a včas si natankovat, aby nezůstal někde vise v poušti. Tak a teď nějaké zážitky, co se vám všechno podařilo navštívit? Víceméně projeli jsme Austrálii ze severu na jih a zpátky po východním pobřeží až do Cairnsu. Z těch nejzajímavějších míst tak to bylo určitě Uluru, Ayersova skála, pak návštěva Sydney. To je zážitek pro každého, kdo tam je, tak každý chce vidět operu, most a centrum Sydney. A pak, co mě se líbilo nejvíc, tak jsme se byli podívat na velkém bariérovém útesu, jeli jsme tam lodí, kde jsme se pak potápěli. To je nádhera, to můžu každému doporučit. Velkým zážitkem pro naše cestovatele byl nepochybně výstup na jeden z největších světových monolitů Uluru, známý též jako Ayersova skála, ležící v centrální části. Vidět je však pouze 1/3, zbytek je ukryt zemi. Dlouhé geografické odloučení způsobilo, že mnoho australských organismů je zcela unikátních. 85% rostlin, 84% savců, více než 45% ptáků a 89% příbřežních ryb je endemických, což znamená, že se vyskytují pouze v této oblasti. Nejznámější australská fauna zahrnuje ptakořitné, ptakopiska a ježury, velké množství bačnaců, včetně klokanů a koaly, anebo ptáků, například emu, ledňáci. Pes dingo není původním obyvatelem, ale byl do Austrálie zavlečen Austronézany. Tak ubytování bydlí každý jak může podle peněz, takže my jsme se snažili bydlet co nejlevněji, ale co nejlépe. Vyzkoušeli jsme si úplně všechno, takže bydleli jsme v motelech, bydleli jsme v backpackerech na společných místnostech, kde nás spalo třeba 10-12 lidí, bydleli jsme v apartmánech, velmi slušně vybavených, bydleli jsme jako perlička v podzemí a ve věznici. Bylo to přidělané na takové hotýlky, jako člověk si zažil všechno a jako nenadávám na to, byl jsem spokojený. Dalším pohádkovým místem byly Volemanovy vodopády. Voda padá z výšky 268 metrů do jezírka hlubokého 20 metrů. Tento úchvatný pohled byl však draze vykoupen náročným zpátečním výstupem. Naleziště Opálu, překročení obratníku Kozoroha, Stolové hory, Solná jezera. To byla ještě další významnější místa, která tito 4 dobrodruzi navštívili. Během jednoho měsíce projeli napříč celou Austrálií.
objeli východní pobřeží a najeli téměř 10 000 kilometrů. Místní obyvatelé, protože jsou víceméně přistěhovalci, tak jsou z Evropy. A ty, co bydleli přímo v Evropě, tak jsou hodně vstřícní. Takový ty, co už se pak narodili v Austrálii, tak víceméně někdo, kdo se chce bavit, někdo nechce. A každý má svůj vlastní přístup. Ale jinak jako, pak když jsme byli různě v barech, tak jsou takový, když se s nima člověk dá do řeči, jsou takový dobrosrdeční, ale jakdy. No. A určitě každého zajímá otázka bezpečnosti. Setkali jste se tam s nějakými problémy? Můžu říct, že v Austrálii jsme žádný problém neměli, bylo to naprosto v pohodě. Když už bylo v průvodci napsáno, že si máme dávat pozor, tak si člověk pozor dával a když tam bylo napsáno, že prostě v tuhle noční hodinu se nedoporučuje vycházet do těchto čtvrtí nebo do těchto míst, tak když to člověk dodrží a nechodí tam, tak se mu nic nestane. Je pravda teda, že některé komunity jsou hodně nebezpečné, ale přes den není problém. Pro Austrálii je typické zvíře klokan. Viděli jste ho tam? Viděli, ale až po delší době, vlastně zhruba po nějakých 4000 kilometrech jsme na ně narazili kousek před Melbourne. To jsme viděli poprý živý, jinak jako spousta těch zvířat je mrtvá u silnic. V noci vlastně na silnici, když je vyřátá, oni se tam dostanou a tam bohužel je taková doprava těch kamionů, že ty ani nevědí, že něco se razili. A jako klokana živýho viděli jsme, pak až v parku jsme si na něj dokonce šáhli, ale že by nám lítali denně před očima, to ne. Takže když jste se chtěli seznámit s místní faunou, tak jste museli do zoologické zahrady. Byli jsme se podívat byl to spíš takový ještěří park, ale měli tam i vlastně typický zvířata z Austrálie. Jediný, co jsme neviděli, byla ježura, ale viděli jsme víceméně všechno, i ptakopiska. Bohužel toho se nám nepodařilo ani natočit, ani vyfotit, protože byl pořád schovaný, ale takový příjemný zvířátko se zobákem, to je ve vodě. A teď třeba poslední otázka, jaký máš pocit celé té cesty? No tak já jsem se zase po dlouhé době někam podíval, bylo to jako příjemný, byla taková delší dovolená, sice náročnější, není to žádný válení u moře, ale člověk vidí spoustu zajímavých věcí a podívá se po světě a je ta příroda jiná než tady u nás. Takže nezapomenutelný zážitek. To určitě. A plánuješ nějakou další cestu? No tak zatím ne, ale určitě ještě se vrátím zpátky na Nový Zéland. Dobře, děkuji za rozhovor. Díky. Palivo nadcházejících let, tak se říká zemnímu plynu. Tlak Evropské unie vede k tomu, že ve většině jejich zemí dostává zelenou. Při nynější hospodářské krizi se člověk bude snažit využít levnějších zdrojů energie. Jedním z nich je palivo LPG pro automobily, které je konečně dostupné i ve Štětí. Prodej propanbutanových lahví pro domácnosti se ve Štětí moc nevyplácí. Ve většině případů se vaří na elektrice. Plyn využívají spíše chataři a zahrádkáři. Velký boom se nyní očekává v oblasti dopravy. Díky světové krizi bude hledání levnějších zdrojů zanedlouho zajímat nás všechny. Řidiči, jejichž vozy jsou vybaveny na LPG a chtěli doplnit palivo, museli při projíždění Štětí vydržet až na Mělník nebo do Roudnice nad Labem, po případě až do Litoměřic. Ovšem od ledna se i Štětí konečně připojilo k městům, kde lze natankovat plyn. Nová stanice se sice nenachází na hlavním tahu, ale pro Štěťáky je doslova za humny. Je umístěna pod Vinicí při cestě na Radoun. Přestože je vybavena moderní technikou, není samoobslužná. Řidiči mohou čerpat plyn v pracovní dny od 6 do 18 a o víkendu pouze o hodinu později, a to od 7 hodin. Napadá vás také myšlenka nechat si svůj automobil přestavět na plynový pohon? Sledujte vysílání online. Zvuk je nedílnou součástí lidského života a stejně tak i hudba. Z rádií a televizí se na nás valí nepřeberné množství různých stylů a je jen na každém z nás, který si vybereme. Hezký hudební zážitek si odnesli účastníci vánočního koncertu Základní umělecké školy ve Štětí. Jehož druhou část vám nyní nabízíme.
Příjemnit si chladné časy muzikou nabízí sál kulturního střediska, kde vystoupí známý folkový písničkář Vojta Kyďák Tomáško. Hudební představení začíná ve čtvrtek 19. února od 19.30. V sobotu 21. února si i my připomeneme staré lidové svátky masopustu. Pojďme všichni společně do velkého průvodu všemožných masek. Vítáme báby snůší, medvěda s medvědářem nebo kozly. Trasa začíná v 10 hodin ve Stračí, pokračuje po horové stezce a vrcholí na Štětském nádraží, kde bude čekat občerstvení a veselá muzika. Sešívání barevných kousků látek a vytváření nádherných barevných vzorů pod názvem patchwork se stalo velmi populární ruční prací v našem okolí. Na již v pořadí třetí povídání s Janou Nešvarovou o této technice se můžete těšit ve středu 25. února od 16 hodin v přízemí knihovny. Po celý únor je v městské knihovně k nahlédnutí výstava Kateřiny Schindlerové s názvem Všestranné kočkování. Cesta na měsíc byla snem celého lidstva. Když k ní došlo, byla skvěle naplánovaná. Vedli ji nebojácní hrdinové, ale jako vše, měla i své mouchy. Viděl jste to někdo? Viděl co, pan? Mouchy. Vlastně tři mouchy. Nat je vůdce party. Bez pořádného dobrodružství nemá život šťávu. IQ na to má hlavu. A Cvalda zase žaludek. Ty jsi čuně. Tři muší váhy. Ať žije dobrodružství. Teď roztáhnou křídla. Honem. A splní si svůj sen. Městské kino nabízí jedinečný trojrozměrný zážitek s 3D brýlemi a kresleným filmem Cesta na měsíc. V úterý 24. a ve středu 25. února od 18 hodin. Začíná doba masopustu a konečně i vy se budete moci připojit k jeho oslavě. Já se s vámi loučím a těším se na shledanou v prvním průvodu masek. V sobotu 14. března přivítáme již po třetí nejlepší tanečníky a tanečnice naší republiky, a to na mistrovství České republiky v 10 tancích. Letošní taneční podnik se koná pod záštitou starostů města Roudnice a obce Vědomice a my zveme všechny příznivce tohoto sportu do haly pod Lipou. V následujícím příspěvku jsme nahlédli do jednoho z největších středoškolských zařízení na Podřipsku. Navštívili jsme střední odbornou školu a střední odborné učiliště v Neklanově ulici v Roudnici nad Labem. Paní ředitelko, my jsme dnes navštívili vaši školu. Můžete nám představit nabídku vaší školy? Střední odborná škola, střední odborné učiliště v Roudnici nad Labem má v současné době asi 570 žáků. Je jednou z největších středních škol vůbec na Podřipsku. Obory, které tady máme, jsou jednak studijní, silniční doprava a sociální péče, jednak jsou to obory učební, automechanik, autoklempíř, instalatér, obráběčkovů, zedník, provoz služeb. O které obory je největší zájem? Největší zájem je o studijní obor silniční doprava sociální péče, ale samozřejmě se nám ukazují jako velmi žádané obory automechanik a v současné době i obráběčkovů. Vy se účastníte určitého projektu, můžete nám ho představit? Účastníme se projektu, který jsme reagovali na první výzvu Ústeckého kraje. Je to projekt operační program vzdělávání pro konkurenceschopnost opatření 1.1 počáteční vzdělávání. Přihlásili jsme se s projektem propagace řemeslných a technických oborů
vůbec v rámci celého Ústeckého kraje. A jakým způsobem pracujete na tomto projektu? Jak se zapojujete? Naše škola pracuje od 1. srpna 2008 a projekt trvá 2 roky, takže bude končit v červenci roku 2010. Naše škola zpočátku pracovala v monitorovací fázi, v současné době nám probíhají akce, které se týkají sběru dat. Zkontaktovali jsme v rámci celého Ústeckého kraje základní školy, na tom nám pracují okresní asistentky a krajská asistentka a máme kontakt na jednotlivé výchovné poradce. S kým vlastně spolupracujete na tomto projektu? Na tomto projektu máme 2 partnery, zkušené partnery. Jedním partnerem je střední škola Educhem v Litvínově a druhým partnerem je společnost Seduktu z Mostu. Obě dvě společnosti jsou zaměřeny na žáky středních škol. Škola Educhem je podobného zaměření jako naše škola, takže chce propagovat rovněž technické obory v Ústeckém kraji a firma Seduktus je zaměřená na publicitu, takže umí publikovat výsledky celého projektu. Jste partnerem projektu, co znamená, co si máme představit pod slovem partner projektu? Partner projektu vlastně pomáhá žadateli, tudíž příjemci, ten realizátoru projektu, vlastně s jeho realizací. To znamená, že my dodáváme určité činnosti do projektu, které vlastně sám příjemce, realizátor není schopen vlastně realizovat v tomto projektu. Můžete představit vaši společnost tedy? Naše společnost se jmenuje Seduktus SRO. Vlastně dlouhodobě spolupracujeme se školami a se vzdělávacími institucemi v kraji na vlastně projektech z oblasti rozvoje lidských zdrojů. Pomáháme jim zejména s poradenstvím, se získáním dotace, ať už je to od projektového záměru přes vlastně vlastní žádost až po samotnou realizaci projektů. Dále děláme i dlouhodobě studie, které monitorují současný stav vlastně rozvoje lidských zdrojů, celoživotního vzdělávání, základního vzdělávání a snažíme se vlastně získat co nejvíce povědomí o naší společnosti v rámci využití právě teď dotačních titulů z Evropské unie. A jakým způsobem vlastně pomůžete realizovat tento projekt? Náš úkol v tomto projektu, který vlastně ještě jsme nezmínili ani název, který se jmenuje propagace technických a řemeslných oborů, je víceméně spočívá v marketingu a tudíž o tom, jakým způsobem tyto ohrožené obory, tyto technické a řemeslné obory propagovat. To znamená, budeme navrhovat, vytvoříme metodiku, navrhneme správné způsoby a postupy, jakým způsobem tyto obory vlastně zveřejnit, předat vlastně povědomí o těchto oborech široké veřejnosti a máme na to spoustu přístupů, ať už to jsou workshopy, ať už jsou to různé sezení s širokou veřejností a prezentace v médiích. Samozřejmě lidé by si mohli myslet, že budete pomáhat škole, vy pomáháte vlastně školství obecně. Ano, přesně tak. Na to velký pozor, protože vlastně tento projekt není přímo zaměřen na tuto školu, ale je to zaměřen na všechny střední školy podobného zaměření, tak, aby vlastně tyto obory byly propagovány široké veřejnosti, protože nyní to povědomí o těchto oborech je, že to je takové druhotné nebo druhotné zaměstnání, tudíž podceňované a chceme vlastně zvýšit prestiž těchto oborů. Vy jste druhým partnerem projektu a zastupujete zde takový ten odborný pohled, zastupujete školství, jak vidíte vy svoji roli? Tak naše společnost jednak má samozřejmě logickou zkušenost se středním školstvím, kde jsem pracujeme dlouhodobě, ale i projektovou zkušenost a v tomhle projektu bychom rádi zúročili oboje. To znamená, dodali projektu metodické zázemí toho, jak komunikovat s cílovou skupinou, což jsou žáci na středních školách, ale rádi bychom i přispěli nějaké systému řízení toho projektu, abychom využili ty zdroje, které se tady v tomto projektu nabídly, aby to mělo systém a hlavně, aby to mělo nějaký dlouhodobější dopad. Sám jste říkal, že třeba změnit společenské klima kolem těchto oborů. No, můj soukromý názor je, že klíčem ke změně toho klimatu jsou rodiče. Potřebujeme, aby dlouhodobě se měnil
přístup rodičů k budoucí profesnímu uplatnění svých dětí, aby se odklonili od nic neříkajících obecnějších oborů, ale aby se trošku vrátili k řemeslu, k technickým oborům, který potom nečiní dětem problém uplatnit se na trhu práce, ať už je globální krize nebo není. Prostě profesní profilace na střední školství řemeslo má, jak v projektu říkáme, zlaté dno a nebudou mít děti problém se uplatnit v budoucnu. Takže zájmem je ukázat, že řemeslo má budoucnost. Z logiky věci a ze stavu u zaměstnavatelů dneska vlastně v celém kraji, v celé republice i v celé Evropě vyplývá, že je málo osob, málo lidí, kteří směřují k technickému oborům. Zaměstnavatelé pláčí, že nemají vzdělané zaměstnance v technických oborech. Ten důvod je jednoduchý, protože bohužel většina populace, která teď je v poklesu, směřuje k obecnému vzdělávání, tak se prostě lidí nedostává a ten problém potom vyústuje v tu situaci, kdy se vyloženě zaměstnavatelé předhání v nějakých výhodách, ale stejně nedokážou vlastně postupovat proti tomu poklesu populace dnešních středoškoláků a ta situace trvá už asi 5 let a bude následujících 5 let ještě trvat. Vrátím se ještě k vašemu úkolu. Vaším úkolem je vlastně naplnit nějaké plány těmi faktickými činy. Jelikož jsme střední škola, která dlouhodoběji už pracuje s cílovou skupinou žáků na středních školách, tak se snažíme aplikovat naše zkušenosti do té krajské dimenze. To znamená popsat konkrétně, jak by měla vypadat třeba debata se žáky 9. tříd o technice. Víme, že prosté přednášení faktů nikoho nezaujme. Proto se snažíme teďkon popsat hry, které třeba pomohou dětem ukázat, jestli mají technické dovednosti nebo nemají. A tam si myslíme, že je prostor, protože dosud je v útlumu třeba praktická výuka na základních školách. To znamená, my chceme znovu vrátit do škol jinou zábavnější formou prožitek žáků, že řemeslo, nástroje není špatné slovo, ale že to může určitou část populace bavit a potom profilovat v tom, jak si vybírají střední školu. Názory vašich partnerů jsme právě slyšeli. Jak si myslíte, že se projeví vlastně tento projekt tady v Roudnici, na Roudnicku konkrétně? Myslím si, že se jedná o prezentaci celého Podřipska, ale zvláště města Roudnice. Naše škola je personálně i věcně připravená. Myslím si, že je to škola, která skutečně v rámci celého regionu Litoměřicka jako jediná byla vybrána právě pro propagaci tohoto oboru. Je to velký úspěch. Myslíte si, že se to projeví konkrétně tak, že lidé projeví větší zájem o řemesla v Roudnici? Věřím tomu, že skutečně náš projekt bude mít velký úspěch. Budeme propagovat řemesla a bude o ně skutečně velký zájem. Pomáhá nám v tom i firma MEVA Roudnice a základní školy Roudnické. Tak my vám budeme držet palce a zase se přijde podívat. Děkuji. Město Roudnice nad Labem z titulu pověřené obce pořádá setkání se starosty spádových obcí. Tato setkání se konají zhruba 4x do roka a souvisí s poskytováním určitého servisu spádovým obcím. První letošní setkání se uskutečnilo v kulturním středisku Říp a mělo na programu 4 body. Jedním bylo seznámení starostů s novým vedením města, druhým bodem byla přednáška o projektu e-government. Poté proběhlo vystoupení inženýra Miroslava Hyšky, zástupce Ústeckého školského inspektorátu a celé setkání bylo uzavřeno diskuzí starostů problematikou regionu. Po úvodním slově pana starosty Bakeše se ujali slova odborníci na e-government. E-government je projekt tzv. Datových schránek. Co tento projekt přinese občanovi? S e-gonem přichází změna. Končí zbytečné obcházení úřadů, končí pocit beznaděje člověka před kolosem státní byrokracie. A žádné zbytečné cesty na poštu, alespoň ne kvůli dopisům státních úředníků.
Místo toho dochází k zrovnoprávnění elektronických dokumentů s papírovými a vytvoření husté sítě univerzálních kontaktních míst, ze kterých každý může jednoduše elektronicky komunikovat se všemi úřady a institucemi. Od 1. července 2009 přestanou existovat úřední proužkové obálky s doručenkou. Takzvané datové schránky nahradí tradiční doručování v listinné podobě. Úřady, ale i pojišťovny či notáři vám budou posílat dopisy, stejně tak jako i vy jim, rovnou domů, tedy přímo na váš počítač. Cílem je rychlejší, spolehlivější poskytování služeb veřejné správy veřejnosti, kterým odpadne to, že s úředními zásilkami běhají od úřadu k úřadu. Postačí jediné, elektronický podpis a internet. Kdo si datovou schránku zřídí, bude už s úřady jednat, kdy a odkud bude on sám chtít. Datové schránky bude možné využívat i přes kontaktní místa Checkpoint. Stát rozhodl podpořit tento projekt uhrazením 85% nákladů na pořízení technického vybavení, které umožní realizovat i nejmenším obcím tuto službu. Příspěvek na zřízení této služby je hrazený z finančních prostředků fondů Evropské unie. Obec tak v konečném důsledku zaplatí pouze 15% veškerých nákladů. Můžete našim divákům prozradit, co vám dnešní jednání přineslo a jak ho vnímáte? Tak já jsem velice rád, že jsem tady byl pozván ke starostu na jednání starostu Roudnicka. Vzhledem k tomu, že před 3 lety došlo ke změně školského zákona a zásadně se změnil pohled na školství, tak inspekce hodnotí, kontroluje školy, starostové školy zřizují, dávají na ně peníze, jsou to určitě vizitky dobré obci a tady tím si vlastně vycházíme vstříc a říkáme si, co komu náleží, co kdo má zařídit a i snažíme se starostům, zvláště těch malých obcí, pomoci, protože určitě nemají takové možnosti a zkušenosti, ať se týká jakékoliv té problematiky řízení, vedení škol a podobně. Jakou zkušenost si odnášíte? No, zkušenost si odnáším takovou, že tady jsem byl přijat vstřícně, nikdo tedy na inspekci nenadával. Vysvětlili jsme si i hodnocení těch škol, jak provádíme, jak je tedy vnímáno. Požádal jsem je, aby měli pochopení pro ředitele škol i pro ty školy, protože ty dnešní úkoly jsou opravdu složité, velké, prochází kurikulární reforma našeho školství, no a v neposlední řadě tady jsme si naznačili, na koho se obracet při jejich připomínkách, to znamená na jejich poslance, po případě senátory, pokud se týká legislativy, protože oni v tom určitě mohou zmoci také hodně. Paní starostko, právě po jednání, jak hodnotíte dnešní jednání setkání starostů? No, myslím si, že to jednání je dobré, že se tady vyřeší všelijaké problémy. My to jako vezmeme ze zdola a zase zde na té úrovni třetího stupně se bude dál to rozvíjet. Hlavně mi teda pomohla ta internetová část, kdybychom potřebovali pomoc obce Roudnice, protože nemáme ty informatiky nebo nemáme placené informatiky, a máme zde i málo na to školených lidí. Takže průběh dnešní besedy, vlastně setkání starostů, vám vyhovoval? No, mě to vyhovovalo, ano. Pane starosto, právě skončilo jednání starostů v Roudnici nad Labem. Jak vnímáte z vašeho pohledu průběh jednání? Tak průběh jednání se mi docela líbil. Škoda, že pan nový starosta musel brzo odejít, že nemohl se účastnit diskuze, ale snad se povede někdy příště. Jinak ty prostory si myslím byly trošku stísněný. Dříve se toto jednalo vlastně v zasedací místnosti na městském úřadě a tam si myslím, že by ten prostor byl vhodnější. Nevím, jestli očekávali, že starostů přijde málo, ale je to možný. No. Co se týče obsahu? Obsahově si myslím, že to bylo poměrně slušný. Některé věci víceméně ohledně checkpointu a tohodle většina starostů už má buď přímo zřízený nebo na tom pracuje, takže ale určitě si to rádi vyslechli znovu. Takže kdybyste měl shrnout v kostce?
V kostce bych to shrnul, říkám, jsme rádi, nebo za svou osobu jsem rád, že vlastně nové vedení tuhle schůzku provedlo nebo svolalo a že na další se budeme inspirovat nebo i pošleme nějaký podněty, co bychom chtěli projednávat jako my, jako okolní obce. Máme bezprostředně pojednání, jak vnímáte dnešní setkání starostů? No, určitě bylo přínosem a do budoucna bych chtělo ještě pár odborníků sem pozvat, protože ty problémy, které se týkají hlavně starostů malých obcí, nás tížejí strašně moc, ať už je to teda školství, které dneska tady bylo, mateřské školy, tak změny územního plánu. Co postrádáte? Co postrádáme? Určitě do budoucna by to chtělo všechny starostové, aby se domluvili, dali sem nějaké podněty a dali dohromady opravdu ty problémy, ať už VPčka, což je problém zaměstnanosti, teďko ten jeden velký nesmysl ohledně ty veřejné služby, kdy by nám měli pracovníci chodit ze sociálky a my by se měli vybavovat školení a tedy obec by to zatěžovalo, ať už finančně, tak i administrativně. A kdyby se měl zhodnotit to, jakým způsobem Roudnice pomáhá obcím, máte pocit, že ta pomoc je dostatečná? V něčem ano, v něčem ne. Záleželo by na tom, kterým problému. Máte pocit, že je vůle řešit tyto problémy? Já si myslím, že ano. Z Roudnicí zatím jsem žádný problém jako obec Vrbice neměli, určitě. Já vám děkuji za vaše slova. Díky. Pánové, mám vás před kamerou těsně po ukončení jednání, po setkání starostů obcí Podřipská. Nejdřív se tam vás, jak vnímáte setkání za pozvané, za hosty? Tak já myslím, že naše setkání splnilo účel. Měli jsme možnost se seznámit s novým vedením tady Městského úřadu v Roudnici nad Labem. Myslím si, že i ze samotného průběhu bylo jasné, že ta spolupráce mezi městem a obcemi Podřipska budou fungovat velice dobře. Chtěl bych říci, že jménem svazku obcí Podřipska, kde teda vykonávám místo předsedu, dojde vlastně k pokračování té spolupráce, proto tady vedle mě stojí pan Urban a těším se na ně. Samozřejmě vy jako pořadatel této akce máte určitě nějaké cíle, splnili vaše cíle nebo vaše očekávání tato schůzka? Já si myslím, že určitě chtěli bychom navázat na dobrou práci tohoto svazku, který funguje již více jak 8 let a potkal jsem tady řadu známých starostů, s kterými se znám minule i nových a myslím si, že toto přátelské a i pracovní zasedání bylo tak ku prospěchu věci a zazněla tu, musím přiznat, i drobná kritika. Kritika ale neskazila váš pocit? Dnes ale určitě ne, já si myslím, že se toto vysvětlí v tisku. Až 150 tisíc korun letos rozdělí Litoměřice lidem či organizacím, které chtějí přispět k rozvoji města a zlepšení kvality života v něm. Grantový program Zdravé město má k dispozici o třetinu více peněz než loni. Podle místostarosty Jiřího Landy může podpora pro jeden projekt činit až 20 tisíc korun. Loni grant získalo například mateřské centrum Klubíčko na osvětovou kampaň o významu porodu či soukromá základní škola Lingva Universál na akce o zdravém životním stylu. Termín, dokdy mohou zájemci žádat o nové granty, se nezadržitelně blíží. Uzávěrka je už 28. února. Neziskové organizace se vždy na přelomu roku potýkají s nedostatkem finančních prostředků. Nejinak je tomu také v Domě křesťanské pomoci Betel, který již 9. rokem zajišťuje pomoc mladým lidem z dětských domovů a jiných zařízení při vstupu do samostatného života. Letos je trochu výjimka v tom ohledu, že se nám podařilo uspět ve veřejné zakázce, kterou vyhlásilo kraj na poskytování sociálních služeb na Litoměřicku v oblasti domu na půli cesty. Je to projekt, který už 9. rokem tady vlastně existuje a provozujeme tento dům. Už za tu dobu prošlo asi 170 klientů tímto zařízením a mnozí z nich se velice úspěšně etablovali, zařadili do dalšího života. A právě kraj tímto projektem hledal poskytovatele,
na delší dobu, na dobu tří let. My jsme se do této veřejné zakázky přihlásili a vlastně v tom zakázce vyhráli, takže zrovna včera jsme podepisovali smlouvu o financování domu na půli cesty na tři roky. Ještě potom jsme se také účastnili té soutěže o sociální rehabilitaci pro právě mladé lidi, kteří jsou z ústavní výchovy. A i v tomto jsme uspěli, takže i ten projekt sociální rehabilitace, který začne od března tohoto roku, je zařazen do toho našeho programu. Celkově by měl během následujících tří let dům na půl cesty získat necelých 6 milionů korun. Za 8 let prošlo zařízením zhruba 170 klientů a mnozí z nich se úspěšně zařadili do běžného života. V podstatě dům na půli cesty je zařízení pro mladé lidi, kteří odcházejí v 18 letech z dětských domovů, výchovných ústavů a nemají kam jít. My jim nabízíme u nás možnost bydlení, sehnat si práci a absolvovat nejrůznější vzdělávací a resocializační program. Nabízíme také službu následného bydlení, která s tím velice úzce souvisí, že ti mladí lidé, kteří půl roku tady u nás jsou a velice úspěšně se jim daří, tak mohou pokračovat dál už v podstatě sami v oddělených bytových jednotkách, kde už je jen velmi malý dohled toho sociálního pracovníka našeho a tam už vlastně si žijí vlastní život dál s tím, že si spoří na vlastní bydlení, tam můžou zůstávat až tři roky. Co se týče té sociální rehabilitace, tak tam je to hlavně o spolupráci s dětskými domovy a výchovnými ústavy, kde již dopředu budeme pracovat a spolupracovat s těmito ústavy, aby ti mladí lidé, kteří mají 18 let, mohli už být připravováni na to, že odejdou, kam odejdou a potom tady pro ně bude vytvořený i speciální program obohacený o prvky ergoterapie, počítačových kurzů a podobně. Do programu sociální rehabilitace se pod litoměřickým Betelem zapojí od začátku března 6 klientů. Již 8. rokem probíhají pod lavičkou Domu křesťanské pomoci Betel také kurzy angličtiny s rodilými mluvčími. To je umožněno díky spolupráci s přátelených křesťanských organizací ve Spojených státech a Kanadě. V Betel očekáváme příjezd rodiny z Kanady, kteří mají přijet 10. února a pokračovat v kurzech angličtiny, které tady už pokračují dlouhou dobu. A nyní od začátku ledna máme tu možnost učit angličtinu s rodilými mluvčími, protože je tady Kanaďanka Kendra, která avšak odjíždí v polovině února a taky nahradí ta nová skupinka, která přijede. A tudíž budeme moc schopni otevřít i nový kurz pro začátečníky, jelikož zájem je hodně veliký a spousta lidí volá a občas musíme je odmítat. Noví lektoři z Kanady budou v Litoměřicích angličtinu vyučovat až do 10. prosince letošního roku. Ani potom by však kurzy neměly zaniknout. Do České republiky se hodlá opět vrátit Kanaďanka Kendra, které se v Litoměřicích zalíbilo. Betel se věnuje výuce angličtiny s rodilými mluvčími od roku 2001. Velké oblibě se těší zejména tzv. English campy, tedy jakési několikadenní tábory, při kterých jsou zájemci v neustálém kontaktu se zahraničními lektory. Tento rok zatím nemáme úplně potvrzenou žádnou skupinu. Myslíme si, že to je hodně tím, že minulý rok sem přijelo hodně skupin a byl tady velký počet lidí, což taky vyčerpalo ty možnosti. A také se do toho promítá finanční krize, která v Kanadě a v Americe je určitě znát. Mezi další aktivity litoměřického Betelu patří také pořádání přednášek a výstav. I v této oblasti pro vás máme pár tipů. Tento měsíc, tedy v únoru, připravujeme přednášku o Malé Asii, po stopách apoštola Pavla v Efezu, v Ikonii a v Perge, která bude 22. února v neděli od 5 hodin. A také výstavu, kterou vidíte za mnou, tak tu nahradí výstava občanského sdružení Kolumbus, která bude zahájena vernisáží 27. února v pátek. Budou to převážně obrazy a jsou to umělci, kteří jsou i mentálně postižení, takže bude to takové překvapení. My sami úplně nevíme, co očekávat,
tudíž můžete určitě přijít a také být překvapeni. Dodejme ještě, že před vystřídáním výstav můžete do Betelu přijít shlédnout právě probíhající výstavu fotografií Milana Deutsche s názvem Celebrity, jak je možná neznáte. Na závěr naší návštěvy v Litoměřickém domu křesťanské pomoci Betel se ještě zmíníme o jeho kavárně, která se v minulém roce potýkala s menšími problémy. Kavárna Betelu byla uzavřená minulý rok, v roce 2008, od června, jelikož jsme neměli finance na to, aby mohla běžet dál takovým způsobem, jak jsme chtěli. Potom v říjnu jsme se rozhodli, že to zkusíme opět bez jakékoliv podpory. A nyní v lednu jsme zjistili, že to tak fungovat nemůže, jelikož tady lidé čekali příliš dlouho a my jsme nad tím neměli dostatečnou kontrolu. Tudíž jsme byli nuceni kavárnu uzavřít na jeden týden a teďka od 9. února zase kavárnu otevíráme, avšak ve změněné pracovní době od 13.30 do 18.30. A museli jsme omezit nabídku, jelikož budeme mít pouze jednu zaměstnankyni, která bude mít na starost celou kavárnu, aby to zvládala. Policie České republiky pátrá po 31-letém Eduardu Krišpínovi. Hledaný muž je trvale formálně hlášen na adrese Brozeny nad Ohří, přívozu 344. V tomto místě bydliště se však od roku 2008 nezdržuje a ukrývá se na neznámém místě před nástupem do výkonu trestu. Dne 4. dubna roku 2008 byl okresním soudem v Českém Krumlově vydán příkaz k dodání do výkonu trestu odnětí svobody pro trestné činy krádeže, ublížení na zdraví a výtržnictví. Osoba je v celostátním pátrání od 14. dubna minulého roku. Jakékoliv informace k hledanému muži volejte laskavě na bezplatnou linku 158. Děkujeme. V dalším utkání na domácí půdě hostili Litoměřice Klatovy. V bojovném zápase padlo 9 branek a diváci se jistě přišli na své. Hetrikem a asistencí se blízkl Petr Procházka. Litoměřiští vítězstvím 6-3 odskočili pronásledovatelům ze Sokolova a přiblížili se svému dalšímu soupeři z Rokycan, kam se vydali v sobotu za odvetou. Proti oslabeným Rokycanům, které po odchodu několika svých hráčů padají ke dnu tabulky, si hráči stadionu vytvořili díky bleskovému nástupu převahu po celou dobu utkání a přestříleli domácí mužstvo v poměru 6-3. Dvěma zásahy v přesilovkách se na výhře podílel klíčový muž celého duolu Vlastimil Patzenhauer. Litoměřiští se tak posunuli na 15. místo a přiblížili se vysněné účasti v play-off. Snad jim k tomu pomůže i nová posila Milan Antoš, vítěz Extraligy z roku 2003, který do Litoměřic přichází na hostování do konce sezóny. Vedení stadionu Litoměřice se s hráčem, který naposledy působil v německém Chemnitzu, dohodlo před 2 týdny, ale vzhledem k povinnostem hráče v Německu nebyl přesun do nového působiště jednoduchou záležitostí. Naštěstí se vše podařilo vyřešit do konce přestupového období a tak se litoměřickým fanouškům představí velká osobnost českého hokeje. V regionu je Milan Antoš velmi známý. Několik sezon působil v sousedním Ústí nad Labem a chvíli také v nedalekém Mostě. Není třeba připomínat jeho bohatou extraligovou kariéru, hlavně v dresech Pražské Slávie a Plzně. Milan Antoš se zařadí mezi největší hvězdy české druhé ligy. Hned jeho první utkání za litoměřické mužstvo přinese velice zajímavý souboj. Stadion hostí v okresním derby tým z Roudnice nad Labem, ve kterém působí velký Antošův rival Richard Žemlička. Po mnoha letech tak dojde opět k soubojům, které bývávaly ozdobou nejvyšší domácí soutěže při utkání Sparta Slavia. Utkání se hraje v neděli 8. února od 17 hodin na zimním stadionu v Lovosicích, který využívají litoměřiští z důvodu rekonstrukce jejich domácího stánku. Litoměřiští hokejbalisté Killers pořádají třetí ročník zimního poháru a budou na domácím turnaji obhajovat vítězství z loňského roku. Turnaj se koná ve dnech 7. a 8. února za účasti 8 týmů, které budou rozděleny do 2 základních skupin, kde se utkají každý s každým. Turnaj je součástí přípravy před jarní částí soutěže a měl by poodhalit slabiny, na kterých bude ještě potřeba před ostrým startem zapracovat. Killers chtějí na jaře představit fanouškům i několik nových jmen, mohlo by jít až o 5 kvalitních hráčů. Litoměřiští hokejbalisté se těší na hojnou účast fanoušků pod nově zastřešenou diváckou tribunou následující víkend na 3. ročníku zimního poháru.
Stříbrnou cenu za kvalitu veřejné správy získalo město Litoměřice. Z rukou náměstka ministra vnitra Zdeňka Zajíčka přebral ocenění ve středu večer v Olomouci tajemník Litoměřického městského úřadu Radek Lévy. Ceremoniál udělování cen za úspěšný postup při zavádění metod kvality ve veřejné správě byl součástí programu 5. národní konference kvality ve veřejné správě. Mezi oceněnými byla řada členů Národní sítě zdravých měst. Vavříny sbírali stejně jako Litoměřiští za místní agendu 21, tedy za praktické uplatňování zásad udržitelného rozvoje a aktivní spolupráci úřadu s veřejností, za kvalitu ve veřejné správě a za inovaci. Ocenění získalo na 40 obcí, regionů a jejich úřadů, případně jiných organizací ve veřejné správě. Podle tajemníka Litoměřického úřadu Radka Lévyho chtějí s kolegy kvalitu veřejné služby dále rozvíjet. Uvažují prý o zavedení CAF procesu sebehodnocení. Uspět chtějí také v soutěži s komunitním plánem sociálních služeb, který již řadu let město rozvíjí a který bude nyní aktualizovat. I přes informace, že zpracovatelé nemají o recyklovaný odpad zájem, se stále vyplatí barevné kontejnery využívat. Ve společnosti BEC, která zajišťuje svoz separovaného odpadu na Litoměřicku, nám nastínili nepříznivou ekonomickou situaci v současné politice využívání odpadů. Finanční stránka věci by však v tomto odvětví neměla hrát hlavní roli, zvláště v regionu, který se pyšní pokroky v přístupu k trvale udržitelnému životu. Separovat se určitě vyplatí už jenom proto, že to požaduje zákon a protože se to lidi nějakých 15 let učí a můžu říct, že v tomhle regionu i naučili a bylo by škoda v rámci současného stavu, kdy nastala ekonomická krize a taky krize, co se týká komodit, aby se s tímhletím nějakým způsobem přestávalo, spíš by je potřeba tohleto období společným úsilím, ať už svozových firem, tak obci a mě nějakým způsobem přečkat a doufat, že se to vrátí do starých kolejí. Co se týká ekonomické stránky, můžeme dneska říci, že co se u plastového odpadu došlo asi k propadu, dá se říct 70% v cenových podmínkách z prodeje těchto materiálů, ať už je to problémem se světovou krizi, tak s odběrem, který byl více směřován v minulosti do Asie, do Číny, kde poptávka je dneska v podstatě nulová. Co se týká papíru, ten problém je, dá se říct, ještě horší. Nastává situace, kdy za papír je dneska potřeba platit. Takže tam se ty cenové podmínky doslova dneska otočily o 100%. Ze separace odpadů ale těží i jednotlivá města a obce. Společnost Ecocom zpětně obce finančně odměňuje podle množství vytříděného odpadu. Například v Litoměřicích tento příspěvek pokryl část nákladů na svoz a nebylo nutné poplatky za odpad zvyšovat. Do ceny služby za odvoz byly také kalkulované zisky z prodeje komodit. Ekonomická krize ale ovlivnila také tuto oblast. Cena svozu by se mohla v budoucnu změnit, protože zájem o vytříděný odpad se nyní snížil. Města tak zřejmě budou muset svoz odpadů ještě více dotovat. I zde tedy platí, že čím více lidí bude třídit, tím méně budou muset obce svoz dotovat, protože získají více peněz ze zmiňovaného Ecocomu. Bez odpady jako člen nadnárodní skupiny ASA Group spolupracuje se 125 městy a obcemi nejen v okrese Litoměřice. Ročně sveze 35 000 tun odpadu, z toho kolem 1100 tun směsného plastu nebo 2000 tun papíru. Z celkového objemu komunálního odpadu je zhruba 10% separovaného. Ten je nutné ještě dále dotřídit a připravit k prodeji odběratelům. Cesta odpadu od obyvatel k dalšímu využití je jednoduchá, pokud ji ovšem nekomplikují lidé svou neukázněností při třídění. Trochu ta neukázněnost občanů, kdy do těch sběrových nádob neodevzdávají to, co by správně měli, i když musím říct, že za tento region jsou opravdu občané hodně informováni, ať už z letáků, takže můžu konstatovat, že to je oproti celorepublikové úrovni na spíše lepší úrovni než jinde. Do žlutých kontejnerů tady všechny obaly se značením trojúhelníku z levostranných šipek, kam patří petlahve i svíčky, všemožné kelímky, igelitové tašky a sáčky, plastové obaly od většiny potravin i mycích prostředků, polystyren, ale i plastové květináče a další. Ovšem nepatří do nich produkty z PVC, guma, molitan, lino, pneumatiky, těsnění či obaly od technických olejů a nebezpečných chemikálií. Naopak na Litoměřicku můžete do žlutých kontejnerů vhazovat i tetrapaky, tedy vícevrstvé krabicové obaly od džusu,
mléka a podobně. S papírem do modrých kontejnerů je to jednoduché, snad jen pozor na špinavé a umaštěné papíry či papíry obsahující zbytky lepidel, plastu a podobně. U skla je třeba samozřejmě dávat pozor na dělení podle barevnosti, čiré sklo do bílých kontejnerů a barevné do zelených. Prostě především sledujte informace na kontejnerech nebo si vyžádejte letáček na vašem úřadě. A co se tedy děje s vaším odpadem dál? Auta, která přijíždějí, sypají tady odpad na hromadu, který se následně hrne do separační haly, kde dochází vlastně k dotřiďování jednotlivých složek, tak jak jsme řekli už dříve, to znamená dotřiďování na barevné pedlahve, čiré pedlahve, barevné folie, čiré folie, duté obaly a následné další obalové materiály z plastu a taky vytřiďování tetrapaku. Dá se říct, že 70% materiálu je opravdu vytřiděno tak, který je určen následnému, dá se říct, prodeji, a materiálem využití zbylý 30%, který je vytříděn, vlastně je následně využívan jako v energetické využití. Samozřejmě se tam objevují i věci, které se musí vytřídit úplně mimo a musí cestou buď komunálního i někdy nebezpečného odpadu. Tady se nacházíme přímo na třídící hale, kde dochází k dotřiďování toho plastového odpadu. Pomocí vysokozdvihu se nahrnuje odpad na pás, který to přivádí na linku, kde vlastně je 6 pracovníků, kteří dotřiďují odpady podle toho, co každý pracovník má na starosti vytřiďovat. Tento odpad následně zházuje dolů do přistavených kontejnerů, které následně po naplnění jsou odváženy k lisu a lisovány do balíků a dále expedovány ven z haly a následně po naplnění nějaké transportní dávky na kamion, podstatně na větší auto, jsou expedovány vlastně ke konečným odběratelům na materiálové zpracování. Sklo zpracovává se v České republice, následně se využívá znovu pro výrobu technického skla. Co se týká papíru, po přetřídění, přelisování se dodává do papíren, a to buď jak do papíren českých, tak zahraničních. Záleží samozřejmě o stavu v dané chvíli poptávky a nabídky. V současné době můžeme říct, že co se týká České republiky, tak poptávka je na velmi nízké úrovni, ale je to i obecně v celé Evropě. Co se týká plastových odpadů, tady, jak jsem říkal, vzniká více komody, takže máme více odběratelů. I přes ekonomickou krizi připravuje Bec odpady několik novinek. Během letošního roku by se měl začít separovat také biologický odpad. Připravujeme nové svozové auto a nádoby k tomu určené a chceme oslovit starosty jednotlivých obcí, zda budou mít zájem, s tím, že budeme pro tyto obce to svážet a končilo by to na skládce Sdružení obcí na SONu. Zejména pro obce pak bude zajímavá možnost nechat firmou vyčistit a dezinfikovat kontejnery přímo při svozu. Jsme k tomu získali uspůsobené vozidlo, které zároveň při jedné obsluze nádobu vysype a zároveň před položením na zem na stanoviště umyje. Je to samozřejmě otázka finanční, protože to není zadarmo to mytí samozřejmě, ale zase nepředpokládáme, že by to obce odradilo od toho si tu nádobu nechat třeba jenom jednou ročně umýt, protože to bude opravdu dobrý a myslím si, že to lidi přivítají. Diecézní charita v Litoměřicích vyhrála koncesní výběrové řízení na provozovatele nového domova pro seniory. Jeho stavba probíhá na domském pahorku v Litoměřicích, v místě bývalé chirurgie. Výsledek řízení potvrdili radní na svém posledním jednání. Domov pro seniory bude mít kapacitu 108 míst. Dokončen má být v červenci. Do té doby se mohou žadatelé o ubytování hlásit na odboru sociálních věcí Litoměřického úřadu. Oficiální žádosti ovšem město zatím nepřijímá. Vzhledem k nedostatku lůžek tohoto typu v regionu se však vedení litoměřické radnice neobává, že by kapacita zařízení nebyla naplněna. Do domova se první klienti nastěhují na podzim. V současné době ještě není zřejmé, kolik za pobyt zaplatí. Maximální hranice je však stanovena vyhláškou. Na základních školách probíhají letošní zápisy do prvních tříd. Po roce do škol opět přicházejí rodiče s dětmi, aby je přihlásili k povinné školní docházce. V Litoměřicích by tentokrát mělo do škol dorazit zhruba 300 předškolních dětí s rodiči. Ti se při výběru školy rozhodují podle nabídky mimoškolních aktivit, počtu hodin výuky cizích jazyků nebo zaměření na ten který sport.
Všechny školy se snaží nabídnout maximum, získat nejvíce žáků a otevřít minimálně jednu třídu. Průběh zápisu je na jednotlivých školách rozdílný. Mimo povinných jednoduchých testů budoucích prvňáčků se například na základní škole Boženy Němcové zpívá. Škola na Valech provede děti pěti světadíly. V Havlíčkově ulici se zase podívají po škole, aby poznali rozličné mimoškolní aktivity. Na většině škol také budoucí prvňáčci dostali drobné dárky, které vytvořili sami žáci. Začali jsme ve 2 hodiny, máme tady pomocníky z našich 9. tříd, které jsou převlečeni za pohádkové postavy a vlastně provází naše budoucí žáčky v 1. tříd po škole, ukazují jim, co ve škole máme, děti mají možnost si vyzkoušet některé činnosti, které pro ně žáci připravili, včetně třeba keramiky. Tradičně velký zájem rodičů byl na Masarykově základní škole. Zápis probíhá pravděpodobně, si myslím, klasickým způsobem, kdy máme v současné době v 5 třídách 5 zápisových komisí a jak vidíte kolem mě je řada rodičů, což nám samozřejmě činí velkou radost, to znamená, že pedagogický sbor jako takový asi dobře pracoval. Spokojenost byla i na základní škole s rozšířenou ekologickou výchovou v ulici na Valech. Neustále sem chodí další a další rodiče a žáci, takže jsme hrozně rádi, že mají zájem o naši školu. My jsme letos stejně tak jako v loňských letech využili formu hravou, zábavnou, aby děti přišly a mohly si vyzkoušet na různých stanovištích, co už dokázali, co se s rodiči naučili. Máme tady věci, které se týkají obratnosti, rukou, prstů, aby uměli si zavázat třeba kaníčku, aby uměli postavit nějakou jednoduchou stavebnici. Samozřejmě, že se zkouší i to, jestli umí počítat do 10, jestli umí barvy a tak dále, Tradiční věci, ale přidáváme i ty nové. Konečné výsledky letošních zápisů budou známy po poradě ředitelů škol, která proběhne ve čtvrtek 20. února. Litoměřiští hokejbalisté Killers pořádají 3. ročník zimního poháru a budou na domácím turnaji obhajovat vítězství z loňského roku. Turnaj se koná ve dnech 7. a 8. února za účasti 8 týmů, které budou rozděleny do 2 základních skupin, kde se utkají každý s každým. Turnaj je součástí přípravy před jarní částí soutěže a měl by poodhalit slabiny, na kterých bude ještě potřeba před ostrým startem zapracovat. Killers chtějí na jaře představit fanouškům i několik nových jmen. Mohlo by jít až o 5 kvalitních hráčů. Litoměřiští hokejbalisté se těší na hojnou účast fanoušků pod nově zastřešenou diváckou tribunou následující víkend na 3. ročníku zimního poháru. Informace z Lovosic naleznete také na www.lovosice.net. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Třídíte? Víte o tom, že separací odpadu můžete v Litoměřicích zastavit růst poplatků za likvidace a svoz odpadu? Více na www.radnice.litomerice.cz.